společnosti jménem Praha skupiny 106, což jsem tam oficiálně udělal. Takže nacházíme se v lomu na Chlumu, je to samozřejmě klasický vápencový lom, protože kdyby to nebyl vápencový lom, tak bychom tady asi teďko měli jeskyně. Lom byl otevřený někdy kolem roku 23, já si to datum přesně nepamatuju. A co je teda důležitý, byl způsob těžby toho vápence. Těžilo se tady klasickým stěnovým odstřelem, to znamená, že se dělali jednotlivý ty etáže toho lomu, jak to tady vidíte. A když se dostali na tu spodní úroveň, tak touhle cestou, tou slážoutou se přišli, se tahali nahoru vozejčky. Tady to bylo samozřejmě, všude byly kolejnice. Ta kypora se potom z toho vozečku sundávala na pokaždý stanici, která byla takto blízko a sundávala se na lanečku a ta lanečka vedla na nádraží v Srbsku. Šlo to celý samotíž, takže nebylo potřeba k tomu žádnou energii dodatečnou. Co je jako zajímavé, že potom po válce tam ten hlavní chod do Humova domu. Pak tady teda působili různí slavní jeskyňáři, paleontologové našli při vchodech zbytky prehistorických zvířat, jeskyní hyeny, jeskyní lva, to všechno z depozitáře Národního muzea. Pokud nejste paleontologové, tak vás to zajímá. Ale co je tady zajímavé, Ty se fotočí. Vznikl nějak samovolně, to vznikl samozřejmě na tom přilostí. Když 50 let, to je struktura na konci 40 let, na 40, přišli s metodou, že se nebude těžit teda v etážích, ale že udělají komorový odstřel. Komorový odstřel si tam vždycky používají. A bylo to tak, že oni tu stěny vyputali palnou štolu, ďáblový síň a do té ďáblové síně nacpali trhaviny. No, a protože bylo potřeba odstřel celou, tak tam nacpali 16 tun trhavin, což jsme našli v dobových dokumentech. Zajímavé na tom bylo, že to bylo vlastně po válce a nebyl problém sehnat válečnou munici, takže tam dokonce byly přivezené hlavice z torpéd, které se vyráběly někde na Moravě za války. No, pak udělali jedno velký boom a všichni si mysleli, že je konec světa, protože se to řídilo až tektonicky. A nejzajímavější na tom bylo to, že dokázali udělat tenhle odval a pak zjistili, že nejsou schopni ty kameny dostat pryč, tak aby to aspoň zaplatilo ten výnos z těch kamenů. Takže nám tady zůstal ten chyták a v podstatě udělali ekonomický kilometr celého toho lomu a zjistili, že se to nevyplatí a takže lom zavřeli. Což nám udělali velikou radost, protože kdyby ta těžba pokračovala dál, jak se plánovalo, tak by ten kopec tady vlastně vůbec nebyl, tak by byl zavezený, nebylo by tady vůbec nic. Takže nás soudruzi svou experimentální metodou i zachovali vlastně zapříčiněně, že tady byl zachovaný ten městem. Takže při té těžbě se objevil ten systém